Tak kdybyste náhodou ještě někdo nevěděli, co je mravní relativismus, to je přesně tohle. A ve vší úctě k názoru je potřeba to diskutovat. Když pan kolega řekne, musíte se vždycky ptát při otázce, byl komunismus zlý, na to pro koho? A na tom přestanete. Já nechci na tom No zatím jste dál nedospěl. Zatím jste, že právě tam jste říkal, dovolte, já tohle dopovím. Ano, 1000 otázek, ale říkáte potom, že ten hodnotící soud, když je sledován z hlediska objektivity, jestli je objektivní, že komunismus byl zlý, tak se zdráháte vůbec přijmout smysluplnost této otázky. Proč? Protože jste přesvědčen, podle toho, jak to líčíte, že opravdu je to závislý na tom subjektu a ono to vyplývá z předchozího vašeho výkladu. Totiž ten stůl a ten komunismus je zlý. To jsou dvě jistoty, které lze sledovat subjektivně. Například většina lidí má subjektivní jistotu, že stůl je děti. A přitom, kdyby jsme se jich ptali, a co když náhodou tě zklamou smysly nebo to, no tak zalapají po dechu a většina lidí s nima. Čili subjektivní jistotu mají. Podobně je subjektivní jistota spojená s emocemi v případě hodnotících soudů, například komunismus je zlý. Čili máme rovinu subjektivních jistot. I život za ně položíme často v extrémních případech. A pak je druhá rovina a proto celá tahle diskuze klouzala z jedné do druhé, protože se nerozlišily. Pak je rovina teoretických objektivních jistot, kterou vy hledáte teď v otázce, jestli komunismus objektivně byl zlý. A pan kolega říká, to jsou hodnotové soudy spojené s emotivitou a tam k objektivitě dospět nelze. Nesouhlasím, tvrdím, že to taky s váma nesouhlasím v tom, když říkáte, to je jistota o faktu, a tam to je jiná jistota. Ne, jiná povaha jistoty. Povaha jistoty je stejná. Ale jsou to různý předměty. Například matematická jistota nemusí být o faktech, filozofická jistota nemusí být o faktech a je to pořád jistota. Jako máme o faktu, tak máme o tomhle. Čili hodnotové soudy, podle mého názoru, nerelativistického, je možné přivést teoretickou námahou k objektivnímu vyznění, že komunismus byl zlý a jestliže najdeme řadu oponentů, tak jsme schopni, ne asi s nima osobně, protože s nima asi řeč většinou nebude, to jsou prostě lidi zapředsudkovaní a lidi že, s mylnými předpoklady, který nejsou už schopni nahlídnout. Že? Ale jsme schopni v objektivním předložení argumentovat, proč komunismus je zlý objektivně, s jistotou. I když je to hodnotící soud. Pardon.